Čau lidi, já jsem Martin, dneska vás vítám u dalšího dílu ze série WhatsApp Foodshop, neboli novinek z Foodshopu, tak pojďme na to. Začneme teda klasicky eventama, tuhletu sobotu 9.12. Nás čeká release, což teda není úplně event, ale pořád to do toho spadá. Čeká nás další Yeezy release, jedná se o Yeezy Powerface Grey, budou teda jak v Praze, tak v Bratislavě. Další informace teda, nebo respektive veškeré informace ohledně tohletoho releaseu dáme v pátek na naší microsite. Zároveň už na našem Instagramu probíhá Instagramový raffle, kde máte šanci vyhrát teda možnost si je koupit, takže na to se určitě podívejte, pokud máte zájem. A zároveň v pátek vám je Adam představí blíž ve Whiteboxu, takže pokud vás zajímají nějaké specifikace a přesně teda informace, jak je budeme releaseovat, tak v pátek se nalaďte na náš YouTube a můžete se podívat na další díl Whiteboxu. Zároveň 10.12., to znamená v neděli, po releaseu nás čeká jenom teda v bratislavské prodejně další food workshop, který probíhá už hrozně dlouho, bude klasicky od vlastně 6 hodin od večera, takže pokud byste měli chuť si přijít zatančit, tak určitě koukněte na naše sociální sítě a dozvíte se víc informací. A vzhledem k tomu, že se nám blíží Vánoce, tak jak už jsem zmiňoval minulý týden, vlastně na našich prodejnách o víkendu vás budou čekat takový mini vánoční aktivace, to znamená balení dárků, svařák, perníčky a podobné vánoční věci. Zároveň v Bratislavě tenhle ten víkend přibude i vánoční stromeček, takže pokud k nám půjdete o víkendu se nakoupit, tak snad vám zlepšíme trošku náladu a navodíme ten vánoční správný spirit. Přesuneme se teda k online sekci. Jako první bych rád zmínil boty od značky iMeleon Dore, kterou už máme deal a měli jsme od ní vlastně jenom oblečení. Tentokrát nám konečně přibyly i boty. Jedná se vlastně o dva modely ve více kolorových. Ten první je Chelsea sneaker. Je to v podstatě taková předělávka, dejme tomu Air Forceu, do vlastně Chelsea boty. A druhý model, takzvaný Q27, je vlastně podobný model Clarksům, vlastně s gumovou podrážkou. Myslím si, že celkem zajímavý casual boty, pokud máte rádi sneakers, tak určitě dobrá volba, takže na to podívejte. Dále se nám na webu objevily takzvaný Adidas E5923, což teda může vypadat zvláštně, ale nejde o nic jiného než takzvaný Unique Runner, který určitě většina z vás zná. Vzhledem k tomu, že měl Adidas legální problémy právě s původním názvem, tak se museli přejmenovat, to znamená, že veškerý vlastně modely, nebo respektive tenhle ten model bude odteď vycházet pod tímhletím názvem, ale v podstatě většina zůstává to samý, takže se nelekejte a vybírejte dál, přišlo nám spoustu nových kolorvejí, které si myslím, že jsou zajímavý, takže se na to určitě taky podívejte. Jako další bych rád zmínil Puma Fenty Trainer, což je vlastně pokračování kolaborace mezi Pumou a Rihannou. Jedná se vlastně o první takový sportovnější model, je ve dvou velikostech, vlastně jedna, která je až pod koleno, jedna jenom s takovým strepem vlastně okolo kotníku. Jsou inspirovaný boxem, je to na té siluetě podle mě dost vidět, jsou v podstatě takovýho nitu, nebo respektive celý ten svršek je z takovýho úpletu. Myslím si, že zajímavá silueta, nevím jak teďko na zimu, ale určitě to holky zvládnou nosit, takže se na to taky určitě podívejte. A jako poslední bych rád vypíchnul takovou mini kolekci od značky My Dear Clothing. Jedná se o vlastně takovou subkolekci vlastně jenom dvou věcí. Jedná se o pásek a peněženku z kolekce, která je tady nazvaná Suck Me, což je dost viditelný i na obou těch věcech, vzhledem k tomu, že má na sobě všude vyraženo Suck Me. Jedná se teda jenom o tyhle ty dva kousky, najdete už je teď online. Myslím si, že pokud hledáte nějaký vtipný dárek pro kamaráda nebo bráchu, tak určitě dobrá volba. A přesuneme se k releaseům. Krom teda Powerfaceu nás tenhle ten víkend čekají ještě další tři velký releasey. Jako první je pokračování kolaborace mezi Adidasem a umělcem Danielem Arshamem. Je to na modelu New York, takzvaný Present, což je vlastně pokračování té kolaborace původní, nebo respektive ta první kolorway byla nazvaná Past. Tohle to vlastně bude obdobný, bude to trošku jiná teda kolorově, respektive budou celý vlastně takový do šeda nebo do tmavý šedý. Krabice opět stejná s takovým tím provázkem, který musíte otrhnout, abyste ji mohli otevřít. Budou vycházet jak v Praze, tak v Bratislavě, tak online tuhle tu sobotu. Jako druhý tady máme release opět od Adidasu, jedná se o release mezi Adidas Consortium a obchodem Hanon. Zase opět na modelu New York, takzvaný Darkstorm. Celá ta kolorway je teda inspirovaná právě bouří, myslím si, že je to na tom docela vidět. Budou opět online Praha a Bratislava tuhle tu sobotu na hodnej čas. A jako poslední tady máme Jordan release, takzvaný Air Jordan 11 Retro Win Like 96. Jedná se o vlastně jedenáctky v retro provedení s celým červeným svrškem. Budou zase tuhle tu sobotu, zase na hodnej čas online Praha i Bratislava. Takže vlastně klasika u všech tří releaseů, úplně stejné podmínky. A to je ode mě pro tenhle týden všecko.
A pro ty z vás, kteří přijdou v sobotu na release, tak se vidíme a zase za týden. Čau.